Tak ukážem si, jak na regulátoru změnit brzdu motoru. Teď tam mám nastavený, mě motor nebrzdí. Zkouška. Teď tam není brzda. Tak a my si ho tam nastavíme. Dám plynovou páku nahoru. Zapnu rádio. Tak já teď chci si udělat aby mě motor zabrzdil, když stáhnu plyn, tak, aby se mě netočila vrtula. To znamená, první na řadě je plyn, druhá brzda, třetí baterky. Takže mě zajímá druhá pozice brzda. V první pozici je plyn, čtyřikrát to pípne. V druhé pozici je brzda, taky čtyřikrát to pípne, ale v té druhé pozici, někde vprostřed, v druhém pípnutí, v třetím pípnutí, stahuju plyn a tím programuju brzdu. Tak, teď připojíme regl, motor a čekám na pípnutí. Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, to je plyn, to nechci. A teď brzda jednou, dvakrát, třikrát. Stahuju plyn, teď tam mám naprogramovanou brzdu. Vypínám, vypnu rádio, znovu zapnu rádio. Tak, zapojíme. Teď by tam tedy měla být brzda. Jo? Jenže jsem se rozmyslel, že ji tam zase nechci, tu brzdu, že se mi to nelíbí. Tak zase vypneme motor, vypnu rádio. Znovu plynem opáku nahoru. Zapnu rádio. My víme, že plyn není na nule. Tak, zapínám rego a jedem. První čtyři pípnutí čekám. Další čtyři pípnutí jde vprostřed, dávám páku dolů. A hotovo, brzda vypnutá. Odpojuju. Brzda vypnutá. Ty vole, to má tak jak svině. Tak. Eto.